Ahoj, vítejte u dnešního videa. Dneska jsem si pro vás nachystala takovou malou recenzi na jeden produkt a bude se to týkat řasenky, kterou mám no, relativně novou. No, mám ji teda asi měsíc a půl, ale zapomněla jsem vám ji ukázat v nákupech, které jsem točila minule. Je to teda řasenka Volume Stylist 18-hodinová od Essence. Má natočit řasy, dodat objem, takže si pojďme udělat takový malý test, jestli tahle ta řasenka splňuje všechno to, co se tady píše. Já už ji teda asi měsíc a půl testuju. Řekla bych, že jsem s ní jako docela spokojená, ale určitě vám řeknu i ty její nevýhody, které má, protože samozřejmě je to produkt do stovky, takže určitě to nebude úplně wow, exkluzivní řasenka. Tady tu řasenku jsem kupovala v DM-ku asi za 80 korun. Takže cena je tam celkem slušná. Bude to teda moje vlastní recenze, jak tuhle tu řasenku za ten měsíc a půl, co ji mám doma, vnímám, nebo jak s ní jsem spokojená a tak dále. Takže pojďme na to. Takže řasenka designově je velice pěkná, povedená, protože i design prodává, že jo. Já teda, když kupu řasenku, tak se hlavně dívám na kartáček, protože bez toho bych si to asi netroufla kupovat. Takže každý kartáček studuju. Ten objem té řasenky nebo obsah řasenky je 12 ml, což taky není úplně zanedbatelné množství. Řekla bych, že taková větší řasenka nebo větší objem řasenky, obsah řasenky. Takže tahle ta řasenka má natočit, dodat objem, má držet 18 hodin na řasech. Takže uvidíme, jak to všechno splní. Já možná udělám ještě to, že potom třeba po těch 8 hodinách si ty řasy natočím, jak to řasy natočím, jak to vypadá na kameru a to taky zakomponuju do toho videa, takže uvidíme, jak to dopadne. Takže já jsem si samozřejmě teda nenaličila oči, nanesla jsem si jenom trošku korektoru, trošku tvářenky, aby nebyla úplná bledule v tom videu, no a dala jsem si takový jako tonovací balzám Narty. Ještě jsem si vymyslela to, že bych si mohla jedno oko lehce přepudrovat pudrem a jedno oko bych nechala jako takhle normálně nezapudrované nebo nepřepudrované, takže uvidíme, jaké to bude. Tak, podíváme se teda na ten kartáček. Tak, řasenka krásně mlaskla, určitě se to slyšeli. Ta řasenka, když jsem ji kupovala, tak byla velice mokrá, opravdu na můj vkus až přemrštěně mokrá, nevím, jak to mám víc nazvat, opravdu hodně, hodně mokrá. Nicméně, podívejte, jak ta řasenka je taková už celkem dopatlaná od té černé barvy, což teda vyloženě nemám ráda, nesnáším to. Mně se tady s tou řasenkou na začátku velmi špatně pracovalo, protože ta řasenka byla opravdu, jak říkám, dost mokrá. Ty řasy jsem měla jednak slepené a jednak hodně otisklé. Mně té černé barvy jsem měla kolem, takže jsem to vždycky musela potom utírat, aby to nějak vypadalo, což teda samozřejmě, když jsem spěchala, tak to mě úplně nebavilo. Nicméně i doteďka ten kartáček pořád, když se líčím, tak ji dost otírám, tu řasenku. Jinak kartáček je celkem slušný. Mně se líbilo, že na jedné straně je takový ten plný kartáček, na druhé straně trošku skosený. Ono to asi úplně nebude vidět na tu kameru. Prosím vás, omlouvám se dneska za své obočí, protože ho nemám nějak upravené, čeká mě v nejbližších dnech úprava. Takže prosím vás, moje obočí dneska omluvte. Na té mateřské zkrátka nevypadám a nemusím tak vypadat, že jo, jako ze žurnálu. Takže dneska obočí mám takové, jaké mám. Tak jdu na to. Takže řasenku si musím, vidíte, zase opět otřít. Zvláštní, že fakt po tom měsíci a půl, ale je teda pořád takhle dost mokrá, i když nepoužívám ji samozřejmě každý den. Tak, beru si pudr od Rimmelu, který už taky celkem dobírám. A přepudruju si řasy. Tak já zase nechci moc, protože ony se pak zvýrazňují ty vrásky pod těma očima. A jdu na druhé oko řasenkou od Essence. Jinak já řasenky od Essence nemám moc ráda. Já snad jsem měla v životě, toto je snad moje druhá řasenka od Essence. Jinak vyhledávám řasenky spíš od Miss Sporty, z těch levnějších.
ale mám docela bezproblémové řasy, v podstatě mi sedne skoro každá řasenka, již teďka musím říct, že po porodu s tím docela bojuju. Nikdy jsem s tím neměla jako výrazný problém, ale po tom porodu bych řekla, že už je to pro mě taky docela oříšek najít kvalitní řasenku, která by mi sedla po všech stránkách, protože samozřejmě od řasenky taky něco očekávám. Já ještě v troubě peču mafiny, protože si teda jedeme k dětem na návštěvu a řekla jsem si, že peču něco zdravého, tak mám takové celozrné, nebo celozrné, ovesných mloček mafiny, takže doufám, že nespálím. Tady ty řasy už se mi docela i slepují, jo? Jak jsem to nanesla ten pudr, tak bych řekla, že nic moc. A zase jsem si tady, vidíte, ťupla. Takže líp se mi teda pracovalo s tou nezapudrovanou, tím nezapudrovaným okem, tak. A tady bych řekla, že už ty řasy vypadají do slepeně a to ještě budu nanášet druhou vrstvu. Teďka se podívám, jestli řasenka zaschla. Půjdu na druhou vrstvu. No, jako jo, zaschla, ale samozřejmě trošku černé barvy tam mám. Ale to už bych řekla, že je celkem pohodě, takže jdu na druhou vrstvu. Opět lehce otřu. Správný návod, jak smalovat řasy, prosím vás, to ne, já si to dělám, jak jsem zvyklá. Takže vidíte, že tady trošku mám černého nánosu, to potom spravím. Tady ještě ta řasenka není zaschla, mám tady takový otisk, takže ještě chvilku počkám, takže mezi tím si udělám spodní řasy. To bude asi taky celkem oříšek, tam si musím tu řasenku opravdu dost otřít. A upřímně tady tu řasenku musím spodní řasy, kdybych si je měla dělat takhle, jak se to dělá, tak to se mi nemoc dobře maluje, to už říkám teďka na rovinu. Nicméně vám to chci taky ukázat. Jo, to zase, opět jsem si tam nanesla černou barvu. Takže já nejradši spodní řasy maluju tady tou špičkou. A zase na druhou stranu mám za ruku aspoň toho, když ta řasenka byla takhle mokrá, že mi zase hned nevyschne. Dokážu si představit, že až bude trošku vyschlejší, že se s ní budeme úplně super manipulovat a pracovat. Ono taky dost záleží, co od té řasenky očekáváte. Jestli chcete celodenní řasenku, jestli chcete hned na první vrstvu plně wow objem, oddělené řasy, zvednuté, nebo jestli vám prostě stačí taková řasenka do stovky s tím, že vám to dá trošku práci, než ty řasy nějak vypadají. Je to opravdu hodně individuální také samozřejmě. Řasenky stejně jako krémy si v obchodě nevyzkoušíte. Jo, tam vidíte samozřejmě ten kartáček, na který se můžete podívat, ale potom je hodně individuální, jak vám ta řasenka bude sedět. Stejně jak 100 lidí 100 názorů, tak každé máme jiné řasy, jinou pleť, to znamená to, co sedí mně na pleť, to, co mě vyhovuje v řasenkách, nemusí vyhovovat vám, je to úplně normální a prostě proto se dělá tolik produktů, že jo, třeba u Essence mají další 10 řasenek, aby si mohl vybrat každý, jenomže jak říkám, u té řasenky tu si v obchodě prostě nevyzkoušíte, takže nikdy je to hop nebo trop. Tak, jinak já chvilinku počkám, než teda mi oči zaschnou, řasy zaschnou, ne oči. Ještě vám chci ukázat, čím řasenku dávám dolů, čím se odličuju teďka. Mám hodně oblíbenou teďka od Alverde tuhletu mycí pěnu, je právě že určená i na oči, nejenom teda na pleť, ale i na oči. Kupovala jsem ji samozřejmě v DM-ku, protože to je Alverde řada, značka,
stál mě asi 80 korun a hlavně oni mají dvě varianty. Tohle tady myslím s heřmánkem a s měsíčkem. S bioměsíčkem lékařským a s biohermánkem pro citlivou pokožku. A pak mají ještě jednu a ta víc tak jakože ovocně voní. Takže s tímto produktem jsem byla z prvoučátku docela zaskočená nebo celkem i zklamaná, protože mě hodně vadila ta výrazná a typická vůně od Alverde, která samozřejmě je i v tomto produktu. Nicméně jsem si na ní velice rychle zvykla, nebo takhle, já jsem ji napřed používala, pak jsem ji dala bokem, no a počase jsem ji zase vytáhla a musím říct, že mi teďka perfektně vyhovuje. Jo, ten oční make-up s tím jde velice rychle a precizně dolů, takže já jsem s ním maximálně teďka spokojená a už jsem celkem na dně, takže přemýšlím, jestli si koupím novou nebo jestli zkusím něco jiného. Takže to ještě se budu rozhodovat. Nicméně jmenuje se to přesně Alverde čistící pěna Sensitive, 3 v 1, s bioměsíčkem lékařským a biohermánkem pro citlivou pokožku. Takže ne, je to nejenom teda na ty oči, ale na kompletně celý obličej, proto je to teda asi 3 v 1. 3 funkce v jednom kroku. Spolehlivě odstraňuje vodolný make-up a oční make-up. Takže jemně čistí, odličuje, sklidňuje. Složení s výtažkem z listu vilínu a heřmánku. A potom to je napsané ještě, že vaše pokožka bude projasněná, tonovaná a osvěžená, aniž by byla vysušená. Takže, jak říkám, tohle to mám oblíbené hlavně na odličování očního make-upu. A můžu to doporučit, takže tímto to jde perfektně dolů. Takže podíváme se na výsledek. Tak, kameru jsem si teda přiblížila. Takže vidíte, že budu teda dost to černé okolo očí upravovat, takže já jdu na to. Vzala jsem si tady od Larošky micelárku, kterou mám ještě z dovolené, takže to je takové cestovní balení, jinak ty micelárky se snažím moc nepoužívat a když už tak, tak je oplachuju. Ten objem tam u té řasenky je. Není to úplně jako žádný průšvih, ale není to zase nic jako úplně exkluzivního. Musíte posoudit sami a zkusit na vašich řasách, protože na těch mých řasách ta řasenka vypadá celkem fajn, bych řekla. Ty spodní řasy se mi moc líbí, jak jsou nalíčené. No a zkusím přece jenom třetí vrstvu, jenom lehce ty řasy přejet. Jak to bude vypadat? Tak už to radši nechám, ať z toho nemám jeden velký slepený nános. Ahoj, já vás zdravím. Řasenku mám na sobě aktuálně teďka 12 hodin. Takže vidíte, že řasenka poměrně docela dobře drží, nikdy mi neopadává. Já se ještě jednou přihlásím zhruba za ty 2 hodinky, nebo za 2, za 3 hodinky, kdy půjdu spát, takže se budu odličovat. Takže to vám ještě natočím, jak to vypadá. Takže zatím ahoj. Tak já už se chystám spát, budu řasenku za chvilku odlišovat, takže pojďme se podívat na konečný výsledek zhruba po 15 hodinách, kdy tu řasenku mám na sobě, jak si teda obstála. Někde tam mám samozřejmě černá místečka, černé tečky, ale myslím si, že opravdu je to pro mě skoro celodenní řasenka, nevidím v ní žádný problém. Takže pokud jste nenáročná žena, která ráda uvítá řasenku do stovky, tak si myslím, že ji zkuste a budete spokojeni. Řasenku teda jsem na sobě neměla 18 hodin, ale řekla bych, že ten výsledek bude za ty 3 hodinky vypadat ještě poměrně vlastně stejně. Nebo aspoň bych si to teda tipla, takže pro mě je to skoro 18 hodinová řasenka. I když já tu řasenku stejně na sobě nemám těch 18 hodin, protože samozřejmě snažím se chodit spát, protože pak vstávám, kojím, že jo, v noci, takže ono... to je pro mě úplně dostačující, že to třeba je taková nějaká 14-hodinová řasenka. Takže takhle teda řasenka vypadá po skoro celodenním nošení.
Takže já si upřímně myslím, že ten výsledek není nejhorší, není ani nejlepší samozřejmě. Jak už jsem říkala, ta cena tomu odpovídá. No ale zase na druhé straně ta řasenka stojí 80 korun, jo? Takže maximálně vyhodíte 80 korun. Takže ty hlavní nevýhody u této řasenky jsou, že ta řasenka je hodně mokrá, musíte s ní velmi se opatrně, musíte ji hodně otírat v tom prvopočátku, pak si myslím, že když bude už trošičku vyschlejší, že to bude úplně super řasenka na druhou stranu. Dále nevím, jak je na tom, co se týká voděodolnosti, úplně nevím, jestli třeba když je zaprší, byste neměli deštník, když si vám ta řasenka se rozmaže všude, nebo jestli zůstane na svém místě, to netuším, to jsem neskoušela. Nicméně není voděodolná, jo, takže to od ní nelze ani očekávat. Na druhou stranu, ta řasenka mi velice mile překvapila tím, že se s ní dá poměrně dobře pracovat, když na to máte trošku víc času. Když na to nemáte moc času, tak bych řekla, že ten výsledek nebude úplně jakože top, skvělý na 100%, protože, jak jste viděli, dokáže i slepit docela řasy. Nicméně, pořád si myslím, že na to, že to je řasenka do stovky, tak udělá ten objem docela fajn a ty řasy vypadají celkem hezky. Určitě hezky, protože jsem měla daleko dražší řasenky, několikanásobně dražší řasenky a ten efekt tam nebyl ani zdaleka takovej jako u této řasenky. Takže to asi k dnešnímu videu. Takže se mějte moc krásně. Těším se na vaše komentáře. Schválně mi dejte vidět, pokud tuhle tu řasenku máte, jak vám vyhovuje. Já se těším na vaše komentáře. No a mějte se moc krásně. Ahoj!